Všechny vás vítám v tomto malém autobuse SOR ICN 9 s evidenčním číslem 7533. Jsme na lince 65 a jsme v konečné zastávce Řečkovice nádraží. Po levé straně za malou chvíli uvidíte výpravní budovu železniční zastávky Brno-Řečkovice, která zde slouží od roku 1952 na trati tzv. Nové Tišnovky. O té si samozřejmě na naší trase také něco řekneme. Momentálně jsme v místě manipulační zastávky, která je tady v této části. A tady tím levým obloukem najedeme k nástupní zastávce, kde uvidíte i výstupní označník, nebo označník výstupní zastávky. Prostor před tady tím řečkovickým nádražím vznikl právě v 50. letech, kdy byla vybudovaná nová trať na Tišnov. Právě v roce 1952 otevřena tady tato železniční zastávka. Původní nádraží Brno-Řečkovice se nacházelo až u ulice Dolnice. Tady o kousek dál ukážu, nenachází se zde, bylo to i o nějakou úroveň níže a to sloužilo už vlastně od roku 1885, což bylo vlastně datum zahájení provozu tehdejší staré Tišnovky, takzvané staré trati na Prahu. Tak, my ale se vrátíme tady k lince 65, kterou teďka budeme absolvovat. Pojedeme linku 65 ze zastávky Řečkovice nádraží, což je zde, do zastávky Technologický park, což je už vlastně v katastru Králova pole. Takže je to linka, která projíždí Řečkovicemi, Medlánkami a Královým polem. V provozu, v jakém je vlastně teďka, vlastně až do těch Řečkovic, tak je od roku 2019. Předtím se takzvaně motala pouze v oblasti Medlánek a právě zajišťovala tu dopravní obsluhu toho území v oblasti zastávky Nadační. O té si taky něco řekneme, je to celkem zajímavý původ názvu té ulice a vlastně vůbec toho vztahu k Medlánkám, protože asi by vás nenapadlo, že Nadační může nějak souviset s historií Medlánek. To může být jenom nějaká dnes moderně nazvaná ulice, ale opravdu je tam i hluboký historický vztah k tomu názvu. Tak, přejeli jsme teďka k té výstupní zastávce. Zajímavostí tady v tom prostoru dopravním před novým Řečkovickým nádražím, co jsem našel, tak byla nějaká krátká zmínka o tom, že dokonce se zde projektovala trolejbusová trať v rámci nějakého rozšíření a právě v tu dobu vznikla tady ta velká prostorná kapacitní smyčka, nebo tady to obratiště, ale k tomu nikdy nedošlo. Můžete vidět, že žádné troleje tady nejsou a dá se říct, že v Řečkovicích trolejbusy nikdy nebyly. Pokud pomineme zase depozitář Technického muzea v Brně, který se nachází právě ještě doteď v areálu bývalých řečkovických kasáren, tak tam samozřejmě nějaký trolejbus se občas vyskytne. Tak, můžeme najet na nástupní zastávku, takže zastávka Řečkovice nádraží, tady přímo Hrana, zrovna jedna z jednotek Moravia, Dornfelder, směr Kuřím přijíždí na druhé nástupiště. Tak. Čistě teoreticky vlastně je zde i možný ten přestup mezi těmi vlaky IDS a tou autobusovou linkou 65. Jinak tady zajíždí ještě linka 304, což je transformovaná původní linka 71 z Králova pole do Kuřimy. Tak je to teďka 304 jako regionální linka IDS JMK z Brna Králova pole do Kuřimy. Tady tím podchodem, jak tam vyšla ta paní, tak tam byste se dostali k Lachemě, což je podnik chemického průmyslu, který zde slouží už od 50. let, a dokonce v roce 53 tady byla ještě i napojená vlečka. Dobrý den. Tak, dokonce to krásně vyšlo, teď jsem si přišel z vlaku. Příští zastávka Kronova. Zastávka je na znamení. Tak, takže vyjedeme tady z toho obratiště Řečkovického nádraží. Tady vedla dřív ta stará Tišnovka a tady o úroveň pod těmi rodinnými domy se nachází ještě dodnes patrná budova původního Řečkovického nádraží. Dneska už samozřejmě tam koleje nenajdete a dům je v osobním vlastnictví. Tady pod mostem je zastávka Kronova. A Jaroslav Kron, po kterém je ulice i ta zastávka pojmenována, tak byl tady řečkovický úředník, který byl za druhé světové války pro účast v odboji umučený nacisty. Vlastně tady teďka
tu výchozí zastávku Řečkovice nádraží. Zastávka Řečkovice hřbitov. Tak vlastně spoje linky 65 vykonávají ještě závlek k Řečkovickému hřbitovu. Dříve tady ta konečná byla celkem známá tím, že tady končila taková dlouhá tangenciální, především dělnická linka 72, provozovaná právě ve špičkách pracovních dní. Dneska 72 opět jezdí od loňského vlastně prosince 2024, tak jezdí v trase Technologický park Královo pole areál Slatina, takže tam došlo ke sloučení s linkou 53, ale stará 72, ještě kdysi v Ikaruse, když jezdila do Zetoru, tak právě měla druhou konečnou tady v Řečkovicích u hřbitova. V jedné z mnoha dopravních epoch právě jezdila tudy k Řečkovickému hřbitovu. Tak, už teďka stoupáme k Řečkovickému hřbitovu. Ten vznikl na místě původního hřbitova, který byl narychlo vybudovaný v roce 1866 po bitvě u Sadové, kdy se právě českou zemí šířila epidemie cholery a z toho byl tady vybudován ten hřbitov. A potom právě v polovině 20. století byl rozšířen do těch dnešních prostor a rozměrů. Ale zajímavostí právě tady je to, že jsou zde pochovány i výjimečné osobnosti, známé osobnosti právě třeba tady z řečkovického nebo brněnského dění. Jednou z nejvýznamnějších osobností je tady třeba pochován právě Franta Kocourek. A potom další význačnou osobností je tady třeba i ten Jaroslav Kron, kterého jsem vzpomínal na předchozí zastávce Kronova. Stejně tak tomu bude i Václav Renč, kterého budu zase připomínat při zastávce Renčova. Zastávka Palackého náměstí, kterou budeme projíždět potom do takzvaných duhových medlánek. A my už sjíždíme tady okolo Řečkovického zámku na Palackého náměstí. A tady už původ názvu není úplně nutné připomínat, ale samozřejmě pro úplnost nese jméno po Františku Palackém, známém českém historiografovi a politikovi v druhé polovině 19. století. No, 70 v jednom směru, 42 v druhém směru. A právě kloubové vozy tady na těch linkách jsou provozně provázány, takže když tady ta 42 před námi přijede do Králova pole, tak bude zpět pokračovat jako 70. A zase ta 70, co přijede sem, tak bude zpět pokračovat jako 42. Příští zastávka Řečkovice. No, právě na jedno z videí, kde jsou provozně provázány 42 za 70, tak můžete mrknout na jednom z těch videí, co už na vás čekají v playlistě, protože už jsem to před pár lety absolvoval, takže takové video tam také můžete vidět. Už teď budeme stoupat k tramvajové smyčce Řečkovice, kde se nachází stejnojmenná zastávka. Tu historii jsem vzpomínal právě třeba ve videu z linky 1, teďka nedávno přidaném. Můžete mrknout, je to ještě jedna z posledních jízd linky 1 až nahoru na Ječerovu. Takže je tam historie nejenom v Řečkovicích, ale i v Bystrci, jak vlastně linka 1 se vyvíjela, včetně názvu zastávek. Z téhle strany je ten výjezd trošku lepší, ale
člověk zaváhá a už tady stojí celou dobu. Takže dokud člověk nemá jistotu, že vás někdo pustí, tak to nemá cenu tam najíždět. Tak, autobusová zastávka Řečkovice, tramvajová tady po pravé straně, jak byla smyčka, kam jezdí tramvaje už od roku 1926. Příští zastávka Olšanského. Zastávka je na znamení. No, tady se odděluje linka 41 a 65, my pojedeme doprava, právě Olšanského. Se jmenuje po Petru Alexejovi Olšanském, což byl řečkovický úředník, umučený nacisty za druhé světové války pro účast v odboji. Příští zastávka Renčova. Zastávka je na znamení. A tady jsme odbočili do ulice Družstevní a jdeme k ulici k zastávce Renčova. Tak. Takže zastávka Renčova po Václavu Renčovi, což byl básník, redaktor a překladatel, který byl právě velkým odpůrcem komunistického režimu a právě za svoje protikomunistické názory byl v 60. letech vězněn. Nadační. Zastávka je na znamení. Tak a my se tady teďka ulicí Družstevní a pak Renčovou dostaneme do těch takzvaných důlových Medlánek. Toto už vlastně tady se dělí katastr Řečkovic a Medlánek. No a tady tím prudkým klesáním sjíždíme právě ulici Dluhovou, zastávce Nadační. Nadační, jak jsem právě říkal, tak souvisí s Medlánkami, protože původně vlastně je to podle nadace Marie Školské, což byla nadace, která podporovala tehdejší schudlivé šlechtičení, takže souvisí právě s palácem Šlechtičen na rohu náměstí Svobody a Kobližné a právě se zakladatelkou Janou Františkou Pryskou z rodu Magnisů, která tento řád nejenom založila, ale také právě rodu Magnisů patřil katastr Medlánek, medlánecké panství. A právě tehdy té nadaci Marie Školské právě odkázala to panství Medlánek. Takže právě od toho názvu té nadace vznikla i ulice Nadační. Takže je zde vlastně historické pouto už někdy od poloviny 17. století, protože právě ta nadace, založená Janou Františkou Pryskou, vznikla už v roce 1654.
No, když se ještě před rokem 2019 nejezdilo až do Řečkovic, tak tady právě na té nadační byla taková bloková smyčka. To si ukážeme v opačném směru, protože se to objíždělo okolo tady toho bloku a ta zastávka byla jednosměrná, vlastně protože se zde vlastně otáčel ten autobus a jel zpátky do Králova pole, respektive na Technologický park. Už jedeme ulicí v Újezdech ke stejnojmenné zastávce. Název je jednoduše pojmenován podle místní polní trati, která se zde nacházela. Příští zastávka Medlánky. Charakter křižovatky, byť tomu neodpovídá, tak jsme na vedlejší. Hlavně právě Kytnerová od vrchu, takže se musíme podívat. No a teďka za kruhovým objezdem jednoduchý název Medlánky. V centru obce Medlánky, kdy samostatná obec byla až do roku 1919, následně byla připojena k Brnu a samostatnou městskou částí se potom stala v roce 1990. No tady po pravé straně potom objekt Medláneckého zámku. Ten vznikl až v polovině 19. století, takže nemá ani nic společného v tom prapůvodním historickém období vzpomínaného právě s tou nadací Marie Školské. Příští zastávka Medlánky škola. Tady vlastně od toho kruhového objezdu okolo vozovny Medlánky až vlastně na křižovatku s tramvajovou tratí na Palackého třídě, tak tato ulice se jmenuje Hudcova. Nese jméno podle Karla Hudce, což byl tady místní učitel a odbojář právě za odbojovou činnost za druhé světové války mučení nacisty. No potom tady je zastávka Medlánky škola, kdy právě se jedná o nejstarší školní budovu katastru Medlánek, a to z roku 1908. Příští zastávka vozovna Medlánky. Zastávka je na znamení. Tady vlastně za tím hotelem Vista už se nachází areál Medlánecké vozovny, který zde stojí od roku 1958. Původně se zde vlastně to území nacházelo v Králově Poli, takže právě z toho důvodu až vlastně do 90. let, do poloviny 90. let byla vozovna pojmenována jako vozovna Královo Pole. Byť ke tady tomu katastrálnímu vyrovnání došlo už někdy v 70. letech, tak přejmenování vozovny Královo Pole na vozovnu Medlánky, tak k tomu došlo vlastně až v polovině 90. letech, a to vlastně v roce 1996. Jinak vlastně tady i mezi lety 1958 až 64 byly deponovány trolejbusy, protože vozovna Půlsovice kapacitně nedostačovala. A naopak od roku 1964 se sem poprvé podívali autobusy. Od té doby se zase trolejbusy vrátili zpět do Půlsovic a už se do Králova Pole nevrátili. Tlačíme
kolejovým přejezdem do vozovny Medlánky. Do vozovny je tady vpravo. Tady je nějaká pracovní činnost, která se vůbec neděje, pouze je to tady vyznačeno a je tady stížen průjezd, ale žádná stavební činnost se tady neděje. A po pravé straně už je areál vozovny Medlánky. Můžete vidět tu tramvajovou část, vlastně s tou halou, která má 15 vjezdových kanálů. Tady v tomto místě, tady v tom esíčku, kterým pojedeme, tak tady ta budova před námi, tak dříve to býval hotel Prometheus a současně tam dnes sídlí nějak z části i polská ambasáda. Zároveň v nějaké projektové dokumentaci se předpokládá, že by tady měla vzniknout další zastávka MHD, čili nějaká další nácestná autobusová zastávka, protože tady to pole za tady tím parkovištěm by mělo být zastaveno a mělo by tam vzniknout nějaký obchodní centrum. Právě tady v tomto místě by měla vzniknout zastávka. Je to naprojektováno a otázkou je, kdy bude nějaká realizace. Po levé straně můžeme vidět, že už nějaké přípravné práce, co se týče přípravy území, už proběhly. Bude to lépe vidět opačně, jak pojedeme, protože to budeme mít se sluncem v zádech. Tak. Přede mnou je koloběžkář a ten opravdu v tom protislunku skoro vůbec není vidět. Za mě je to teda jeden z nejnebezpečnějších způsobů ježdění po silnici. Pak už jsou jenom snad jednokolky. Schválně mi řekněte, co si o tom myslíte. Tak a tady už jsme tou rampou se dostali do toho koncového úseku ulice Purkyňovy, kde se připojujeme k tramvajové trati linky 12 a k výstupní zastávce Technologický park. Je to vlastně tady ten vědecko-technologický areál, který se nachází vlastně dá se říct po všech stranách tady té komunikace a tramvajové trati. Takže teď jsme přijeli do výstupní zastávky. Je to zde bohužel úplně na otočku, dá se říct, takže hnedka pojedeme zpět na nástupní zastávku a budeme pokračovat zpět směr Řečkovice nádraží. Bohužel už má dvě dveře, což sice k té délce vozu je celkem takové jako příhodné, že asi víc dveří by se sem nevešlo, ale pro tu frekvenci cestující a rychlost odbavení těch zastávek je opravdu poznat, že jsou tady dvoje dveře a ne troje. Tak, každopádně areál Technologického parku začal vznikat už od počátku 90. let, zhruba vlastně od roku 1993, kdy tady byly vybudovány první budovy. Ta zakládací listina už vznikla v roce 1991. No a potom od roku 2008 sem byla přivedena tramvaj rekonstrukcí právě toho koncového úseku ulice Purkyňovy, zrušením smyčky Technické muzeum a prodloužením na Technologický park s propojením do vozovny Medlánky. Příští zastávka, vozovna Medlánky. Zastávka je na znamení. Takže ze zpožděním odjíždíme do nástupní zastávky Technologický park a jedeme směr Řečkovice nádraží. No, tady je takový celkem hodně nebezpečný přejezd, protože tady dochází k souběžné jízdě tramvaje a ostatních vozidel a celkem často zde dochází k nehodám právě, kdy to vozidlo si nevšimne, že tam jede ta tramvaj souběžně a vyjede do té jízdní dráhy tramvaje. Máme dneska takový krásný zlatavý západ slunce. Máme to jeden z posledních pěkných podzimních dnů. No a právě teďka sjíždíme tady tou spojkou k ulici Vudcově. Po pravé straně budete moct vidět tu přípravu území na ten nový nějaký nákupní a obchodní komplex, který zde má vzniknout. Má se to jmenovat, myslím, OC Hradecká
A v té souvislosti s tím má být tady právě vybudovaná i nová autobusová zastávka. Žádná tady zatím není, takže my pokračujeme až do zastávce Vozovna Medlánky. Vozovna Medlánky po levé straně. Můžete vidět oplocený areál právě sousedící s tou částí tramvajovou. Lépe je to zase vidět v tom opačném směru, když si kousíček to video vrátíte. Tak. Stavební činnost, která zde neprobíhá, probíhá zde pouze dopravní omezení. Dopravní značení bylo rychlejší než vlastně stavební práce. Máme zastávka Vozovna Medlánky pod autobusovým vjezdem. A jak už jsem říkal, autobusy se sem dostali poprvé v roce 1964. Příští zastávka Medlánky škola. Za přímou budovu školy, zastávka Medlánky škola, která slouží ke vzdělávání místních dětí už od roku 1908. Příští zastávka Medlánky. Jak už míříme do centra Medlánek, tam právě bude zastávka stejnojmenná podle celé městské části Medlánky. A přímo hnedka napravo budova městského úřadu městské části Brno Medlánky. Příští zastávka Újezdech. Zastávka je na znamení.
Příští zastávka Nadační. Zastávka je na znamení. Tak a my pokračujeme teďka v zastávce Nadační, jak jsem už říkal, tak původně právě ta 65 končila na Nadační do toho roku 2019. A v té době tak právě pokračovala tady rovně a zastávka Nadační byla pro oba směry, protože byla vlastně jednosměrná jako bloková smyčka, pokračovala zpět do Králova Pole. Až vlastně v souvislosti s tím prodloužením do Řečkovic, tak došlo k tomu, že ze zastávky Nadační se stala obousměrná zastávka a vznikla tato zastávka, aby ten autobus mohl pokračovat dále tou ulicí Duhovou do Řečkovic. Příští zastávka Renčova. Zastávka je na znamení. Stoupáme ulici Duhovou do Řečkovic. A právě tady na tom vrcholu se dělí katastr Medlánek a Řečkovic. No, do doby, než byly právě v loňském roce zakoupeny tady ty vozy SOR, ICN, teda IBN, pardon, 9, tak vlastně tady ta linka byla provozovaná taky minibusy, akorát že Dextrami a Stratosy. Stratosy už dávno nejsou provozovány a Dextry vlastně dneska už je, myslím, provozní poslední, myslím 75-20, takže už do té vozby taky minimálně zasahuje. Příští zastávka Olšanské. No, tady by se to všechno Zastávka tváří je na jako znamení. hlavní silnice, tak tady na to pozor, tady je přednost zprava. Že tady při odjezdu, vlastně při průjezdu před zastávkou, tak tam je, musíte dát přednost zprava. Stejně jak tady potom z té ulice Vytázkový, ale tady je to celkem takový, jako ještě ne zcela provozovaný, ale pokud by tam vyjíždělo auto, tak má přednost. Stejně tak zde. Ještě na hodně místech musíte dávat pozor, abyste se vešli, protože jsou zde zaparkované auta, jak na většině sídlišť, vlivem nedostatku parkovacích míst. Tím pádem ten průjezd je pro obousměrný provoz výrazně stížen. Takže jsme odbočili zase do hlavní, do Kytnerový a tady společně s linkou 41 je obsluhována zastávka Olšanského. Příští zastávka Řečkovice. No, už přijíždíme k tramvajové smyčce Řečkovice se stejnojmenným názvem zastávky. Takže tramvajová smyčka tady po levé straně.
No, autobusová zastávka tady vlastně v ústí ulice Medlánecké. Příští zastávka Palackého náměstí. No, v tomto směru je ten průjezd nebo tou křižovatkou trošku jako i složitější na můj vkus, protože je to takový neúplně vhodný úhel, abyste si pohlídali všechna ta ramena křižovatky, abyste ji mohli takhle projet. Tady už ulici Vážného zase cítíme na Palackého náměstí, což je historické centrum Řečkovic. No, kromě Řečkovického zámku, teď ho vlastně budete lépe vidět, tak se zde nachází i vlastně historický objekt kostela svatého Vavřínce, jestli se nepletu, stejně jak v Komíně. No. No je sice jasně daný, jak má kdo blikat, ale je to podle tvaru křižovatky. Ale bohužel ne všichni blikají, jak mají, a občas se stane, že ten, co nebliká, tak jede doleva, protože je to hlavní. S argumentem, že jde pro hlavní, přece nemusí blikat. Samozřejmě to špatně blikáte, pokud měníte směr jízdy. No samozřejmě, pokud chcete předejít nějaké komplikaci a mimořádné události, tak je lepší radši počkat, pokud si nejste jistí. A Palackého náměstí. Příští zastávka Řečkovice Hřbitov. A hnedka za ním objekt Řečkovického zámku. Ale dneska v zámku Řečkovickém sídlí městský úřad, čili úřad městské části Řečkovice, a Mokrá hora, čili i Mokrá hora je součástí městské části Řečkovice. Je to vlastně taková dvojčtvrť, kde se nachází výstupní zastávka používaná právě pro spoje, které zde končí. My ještě jedeme ten spoj, který pokračuje až k Řečkovickému nádraží. No, prosím, naschledanou. Příští zastávka Kronova. Zastávka je na znamení. Takže tady v zádech máme právě areál Řečkovického hřbitova. No, jak jsem říkal, při cestě na Technopark, tak jsou zde pochovány různé významné osobnosti spojené třeba s řečkovickým kulturním životem. Takže právě jak Jaroslav Kron, který jsem vzpomínal, právě tady učitele Řečkovického, který byl mučený nacisty, jmenuje se po něm vlastně tady ulice, do které teďka zanedlouho odbočíme, je tam stejná jména zastávka. Tak stejně tak třeba Václav Renč, který byl vlastně básník a dramatik, kritik komunistického režimu a odpůrce totalitních vlád, tak zastávka Renčova, že jo. A stejně tak třeba Vojtěch Rosický, což byl vlastně učitel mučený nacisty ze druhé světové války ze Žabovřesk, právě Rosického náměstí po něm pojmenováno. No a samozřejmě taková významná osoba kulturního života, takového brněnského undergroundu, tak jednoznačně Franta Kocourek, který právě je s Řečkovicemi úzce spjat a jeho hrob se nachází tady taky na Řečkovickém hřbitově. My teďka k zastávce Kronova klesáme ulicí Hapalovou.
Ta je zajímavá tím, že je potřeba jí připomenout, že nese jméno po Richardovi Hapalovi. On se nemenoval Hapal, ale Hapala. To Richard Hapala. Jednalo se o vysokoškolského studenta Vysoké školy zemědělské dnešní Mendelovy univerzity, který právě po uzavření škol na začátku druhé světové války emigroval přes Francii do Británie a stal se po výcviku právě po výcviku Příští zastávka Řečkovice nádraží. Bombardéru Konečná 311. zastávka. československé stíhací perutě RAF. Takže právě byl jedním z těch členů posádek bombardovacích a stíhacích perutí britského královského letectva. No a právě v roce 1941 byl sestřelen, protože jeho život byl taky spjat tady s Řečkovicemi, tak právě proto nese ta ulice jméno po něm. Ale zároveň ještě v souvislosti s tou vazbou na Vysokou školu zemědělskou a vlastně Mendelovu univerzitu, tak v té spolupráci vznikl nebo byl vyhlášen tzv. Hapalův park, což je klidové území, které má vzniknout právě v prostoru tehdejšího takzvaného Popílku, což je bývalá usazovací nádrž od brněnských brněnských tepláren, která se nacházela mezi Líšní a Vinohrady. To je vlastně takové to rumiště, taková celkem vypovězená zóna, ale má tam v budoucnu vzniknout právě takové oddechové centrum parkového vzhledu, parkového charakteru, právě pojmenované Hapalův park. Tak to jenom tak ještě k připomenutí toho, že vlastně ten Richard Hapala je spojený nejenom s Řečkovicemi, ale i s územím, které bylo teďka nedávno vyhlášeno. Jestli se nepletu, tak to bylo někdy, myslím, v roce 2018, kdy ten Hapalův park byl označen. Dokonce i na mapách CZ ho můžete najít. Ale když se tam budete projít, tak rozhodně takové ty parkové prvky, jaký byste viděli v jakémkoliv jiném parku, tak tam nehledejte. Je to zatím jenom název. A já věřím, že snad někdy v budoucnu i ten prostor bude opravdu zkulturněn a zpřístupněn široké veřejnosti. Tak, my jsme přijeli výstupní zastávce linky 65 u Řečkovického nádraží. Tak, jak už jsem říkal, právě budova nádraží z roku 1952 a od roku 2019 sem přijíždí linka 65 ve formě minibusů. Dneska vozí SOR ICN 9 právě pod hlavičkou vozovny Medlánky, které zajišťují většinu odjezdů na tady té lince. Tak, zapíšeme do jízdního výkazu. No a za malou chvíli budeme pokračovat dalším kolem. Tak, kdo jste dokoukali až sem, tak vám děkuji za pozornost, členům děkuji za podporu a samozřejmě se na vás budu těšit zase u dalších videí.